Dobrý den, já vás vítám u další přednášky z úvodu do teoretické informatiky a tato dnešní přednáška bude věnovaná problematice formálních jazyků a tomu, jaké operace můžeme provádět na slovech a na jazycích. Takže já připomenu to, co už jsem tady uváděl minule, že jazyk je v té teorii formálních jazyků chápán jako libovolná množina slov, přičemž pod pojmem slovo se rozumí nějaká libovolná sekvence symbolů z nějaké dané abecedy, kde se pod pojmem abeceda se rozumí nějaká libovolná konečná neprázdná množina nějakých symbolů nebo znaků. S tím, že když budeme tady formálně pracovat s těmi abecedami, slovy a jazyky, tak dost často budeme používat jako značení těch abeced velké řecké písmeno sigma. A já bych tady možná zdůraznil jednu věc, že tady vlastně ty pojmy abeceda, slovo, jazyk jsou tady chápány vlastně v matematickém smyslu, že se s tím pracuje jako s matematickými objekty, takže by si člověk neměl úplně představovat to, co ty pojmy znamenají normálně v běžné přirozené řeči, ale budeme tady rozumět tady tím tento druh těch matematických objektů. Takže já tady uvedu jakoby několik příkladů toho, jak můžou třeba vypadat abecedy a nějaká slova nad abecedou a potom později nějaké jazyky a co tedy s těmi slovy a jazyky můžeme dělat. Takže jeden příklad abecedy je, že bychom si mohli vzít například abecedu tady označenou sigma, tvořenou velkými písmeny latinské abecedy, to znamená těch 26 písmen A až Z, a z nich můžeme vytvářet sekvence symbolů, je tady třeba slovo ahoj, nebo tady nějaké slovo XYZZY, tady třeba slovo computer. S tím, že to může být jako úplně libovolná sekvence, tak jak třeba v nějakém programovacím jazyce můžeme když pracujeme s řetězci, tak ten řetězec může obsahovat nějakou libovolnou sekvenci znaků, tak to je vlastně tady toto je jakási matematická abstrakce tady tohoto. Je tedy důležité, že to jsou sekvence, takže je důležité to pořadí těch znaků. Mohou se ty znaky se mohou opakovat, ne? Takže tady vidíme, že se tady třeba dvakrát se tady vyskytuje Z. A tak, takže to máme jako jeden příklad nějaké abecedy a slov nad tou abecedou. Tady klidně bychom mohli v tom příkladu 2, že třeba rozšířit tu abecedu, vzít nějakou abecedu, tady označenou sigma 2, kde bychom třeba zase vzali těch 26 písmen latinské abecedy a přidali třeba nějaký speciální znak pro mezeru, která jako nemá žádný speciální význam. Je to znak jako každý jiný, takže můžeme pak třeba napsat takovou jako posloupnost hello world. Jo? Takže to není chápáno tady toto jako dvě slova, ale je to chápáno v tom formálním smyslu, jak budeme rozumět tomu pojmu slovo nad danou abecedou, tak je toto celé jedno slovo tvořené nějakým 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 znaky. Ta abeceda nemusí být tvořena nutně písmeny, my můžeme brát se jako zcela libovolné znaky, takže tady je třeba příklad, že bychom třeba mohli vzít jako abecedu, která by byla tvořena číslicemi, takže tady jsou zase příklady nějakých tří slov, tady v této abecedě nějaké sekvence, libovolné sekvence číslic. Takovou dosti důležitou abecedou je abeceda tvořená symboly 0,1, to znamená bity, to znamená tady v téhle abecedě jsou slova, jsou de facto sekvence bitů, že tady tohle má ten význam v tom, že to je v podstatě druh dat, se kterými pracují počítače, že takto jsou uložená data v paměti, na disku, takto vypadají data, která jsou zpracovávaná procesorem, že to jsou vlastně jenom jakoby posloupnosti 0 a 1, posloupnosti dvou hodnot. Takže jako z hlediska informatiky je důležité, že vlastně nejrůznější druhy dat mohou být kódovány jako sekvence 0 a 1. Takže tady máme zase příklady nějakých slov to v té abecedě 0,1. A s tím, že samozřejmě jako pro nějaké praktické účely, ať už třeba
při nějakém popisu nějakých formálních jazyků, třeba programovacích nebo prostě popisu nějaké syntaxe, nějakých třeba druhů výrazů nebo nějakého formátu používaného v nějakém souboru a tak dále, tak samozřejmě máme na mysli nějaké bohatější abecedy, ale zase s tou větší abecedou se jako hůře pracuje ručně, takže když se tady budeme v tom předmětu jako řešit různé otázky toho, jakým způsobem můžeme jazyky reprezentovat, jakým způsobem můžeme nějakým způsobem manipulovat s těmi reprezentacemi těch jazyků a tak dále, tak je vhodné mít ty příklady nějaké co nejjednodušší, takže my často budeme používat nějaké takové zcela umělé příklady jazyků, které třeba budou nad nějakými velmi malými abecedami, třeba já nevím, dvouprvkovými, tříprvkovými, čtyřprvkovými, takže tady je třeba příklad abeceda, ta sigma 5krát je tvořená jenom symboly A, B, takže jako můžeme tvořit nějaké v té abecedě nějaké, slova v té abecedě jsou nějaké libovolné sekvence Aček a Bček. Jo, že samozřejmě to asi není to, co by člověk úplně využíval potom v praxi, ale zase pro to vysvětlování a když si budeme ručně zkoušet dělat různé nějaké příklady a tak dále, tak je vhodné mít takovou tu malou abecedu. Jak jsem zmínil, to, co máme typicky na mysli, je třeba případ, kdy třeba ta abeceda je tvořena třeba množinou všech ASCII znaků a chtěl bychom popisovat syntaxi nějakého programovacího jazyka. Tady mám zrovna třeba, jako příklad mám C-čko, nebo nějaký program v C-čku a zase bych chtěl zdůraznit, že tady vlastně samozřejmě my normálně píšeme ty programy píšeme do řádků, takže a na obrazovce jsou člověku zobrazovány dvourozměrně, ale z formálního hlediska se na to můžeme dívat tak, že celý ten program je vlastně jediné slovo, jediná dlouhá sekvence znaků, kde jsou vlastně různé speciální znaky pro mezery, tabelátory, konce řádků a podobně. No, takže si můžeme místo tady tohoto si můžeme představovat, že vlastně pracujeme s takovým nějakým dlouhatánským slovem, které obsahuje všechny ty symboly třeba v nějakém tom souboru s tím zdrojovým kódem programu v nějakém jazyce. Takže se jako formálně se na tohle můžeme dívat jako na jedno dlouhatánské slovo. Jo, tady jsou schválně, jsem tady použil trošku jako jiný druh těch znaků, že nějakou speciální značku pro mezeru, speciální značku pro konec řádku a tak dále. Jo, takže to je to, co si můžeme představit typicky pod pojmem abeceda a slovo. A teď si zavedeme jako různé nějaké takové značení a různé takové pomocné pojmy, které budeme potom často potřebovat, když se budeme o těch jazycích bavit, takže jsou to takové, takže to bude teď přehled takových trošku jako technických různých definic, různých pojmů týkajících se těch slov. Takže a taky používaného matematického značení, které budeme používat, aby pro nějaký stručnější zápis tady těchto věcí. Takže když máme danou nějakou abecedu sigma, tam jsme už viděli několik těch příkladů, tak vždycky ta množina všech možných slov, které můžeme z té abecedy vytvořit, se označuje tady tím zápisem sigma s hvězdičkou. To znamená, když je ta abeceda je typicky konečná, nebo my se budeme soustředit jako na ten případ, kdy ta abeceda je nějaká prostě neprázdná konečná množina symbolů, ale ta množina těch všech slov je obecně nekonečná, protože my tam neklademe žádné omezení na délku těch slov, takže těch slov tam může být jako nekonečně mnoho, které můžeme vytvořit ze symbolu dané abecedy. Takže to je jeden druh značení, který budeme používat. Když se budeme bavit o těch slovech, tak pod pojmem délka slova tak se prostě rozumí, kolik je znaků v tom slově, kolik je těch symbolů, takže když tady mám třeba posloupnost A, B, A, A, B, tady takovéhle slovo, takovýto řetězec, no tak tady mám 5 symbolů, je spočítám 1, 2, 3, 4, 5, takže délka tohohle slova je 5, že s tím, že když mám nějaké slovo dvojité V, jo, tady jako připomínám, že to dvojité V jako tím myšleno, že to je nějaká proměna, jejíž hodnota je například něco takového,
Tak pro označení délky slova budeme používat tady ty svisé čárky, že to jako podobný zápis, jak se zapisuje absolutní hodnota, ale pokud je to aplikováno na slovo, tak ten význam bude takový, že to označuje délku toho slova. To znamená, když to dvojité V je slovo AB, AAB, tak délka toho slova dvojité V je 5. Další ještě taková notace, která se nám občas bude hodit, že chceme mluvit jako ne o celkové délce slova, ale o počtu výskytu určitého konkrétního znaku, nějakého konkrétního znaku A. Jo, tady zase to A je chápáno, že to je proměna, jejíž hodnota je nějaký libovolný znak z té abecedy sigma. A toto bude označovat počet výskytů, nebo budeme používat tady takovou notaci pro označení počtu výskytů symbolu A ve slově dvojité V. To znamená, když mám tady třeba to slovo AB a BB, tak počet výskytu Ačka je 2, protože jsou tady dvě Ačka, tady jedno Ačko, druhé Ačko, a počet výskytu B je 3, že se tady vyskytuje 3x, tady jedno Bčko, druhé Bčko, třetí Bčko. Je samozřejmě, ono se může stát, že může, kdybych měl třeba abecedu AB a měl bych třeba slovo tvořené samými Ačky, tak třeba počet výskytu Bček bude 0, že samozřejmě. Takže to je, co se týká nějaké té používané notace, teda délka slova, počet výskytu daného symbolu. Je tady možná ještě u těch slov dobré zdůraznit jednu věc, že tady ta množina těch všech slov zahrnuje jako speciální případ, zahrnuje i takzvané prázdné slovo, což je slovo délky nula, to znamená slovo, které neobsahuje žádné znaky. Jo, to znamená, jako je to řetězec, který má nula znaků, a tady pro zápis tohoto řetězce budeme používat malé řecké písmeno epsilon. Jo, takže tady to epsilon je možné to chápat, jako že to je vlastně taková speciální konstanta, jejíž hodnota je jakoby to prázdné slovo, je? Protože to prázdné slovo, kdybychom psali jako posloupnost znaku, no tak bychom nepsali žádné znaky. Že ono samozřejmě třeba v programovacích jazycích je obvyklé řetězec třeba zapisovat tím způsobem, že na začátku, na konci máme uvozovky, je? A ten řetězec je tvořený těmi symboly, které jsou mezi těmi uvozovkami. Takže to prázdné slovo by vlastně vypadalo tak, že bychom napsali jedny uvozovky a druhé uvozovky a mezi nimi nic. Ale protože tady v tomto matematickém zápisu jako to není obvykle psát s těmi uvozovkami, píše se to jako normálně prostě ta posloupnost symbolů, takže je zavedena takováhle speciální značka pro označení toho prázdného slova. Jo, může si to člověk trošku představit, že to je podobné, jako třeba v matematice se třeba, já nevím, označuje číslo pí, se označuje řeckým písmenem pí, tak že to je nějaké speciální číslo, tak podobně tady ten epsilon je jako speciální případ slova. Jo, to znamená, jako nebudeme to chápat, že to je jakoby přímo ten symbol epsilon, ale že to je název konstanty, která jejíž hodnota je prázdné slovo. Takže délka toho prázdného slova je tedy nula. Tak a teď, jaké operace můžeme provádět s slovy? Taková úplně nejzákladnější operace, kterou můžeme provést se dvěmi slovy, je takzvané zřetězení těch slov. To znamená, v podstatě jako spojit ta slova dohromady, napsat nejprve jedno slovo a za něj druhé slovo. Takže když mám třeba, bychom měli třeba abecedu tvořenou symboly ABCD, tak třeba jedno slovo, mám tady slovo CABC a druhé slovo BBA, tak když zřetězím tahle dvě slova, tak dostanu tady to slovo CABC, BBA, tady tuto. Jo, takže samozřejmě vždycky ta délka toho slova, které dostaneme tím zřetězením, tak je rovná součtu délek těch dvou slov, která zřetězíme.
A samozřejmě teda při tom zřetězování je důležité to konkrétní pořadí, v jakém ta slova zřetězujeme, že je samozřejmě rozdíl, jestli zřetězím tady toto slovo s tímto slovem, nebo bych zřetězil toto slovo s tímto slovem, protože kdybych to zřetězil v opačném pořadí, tak bych dostal slovo B, B, A, C, A, B, C. Tady tuto operaci na slovech budeme označovat symbolem tečky. Ona zase třeba v některých programovacích jazycích je třeba dost často obvykle používat třeba plus tady v tomto významu, jako pro to spojování řetězců, ale tady zase pro ten matematický zápis je jako obvyklejší používat tu tečku, že vlastně stejný symbol, jako se na číslech používá pro násobení. A podobně jako se v matematické notaci při násobení ta tečka se může často vypouštět, tak i tady je běžně používaná konvence, že ta tečka pro zřetězení se často vypouští. Takže když zase U a V jsou nějaká dvě slova, jo, to znamená, jsou to zase nějaké dvě proměnné, jejíž hodnoty jsou slova nad nějakou danou abecedou sigma, takže zřetězení těch slov U a V můžeme zapisovat buď tím způsobem, že napíšeme U.V, anebo můžeme tu tečku vynechávat, takže napíšeme jenom UB. Jo, takže když tady to U je, má tady hodnota toho U je tady to slovo CABC, a hodnota toho V je to slovo BBA, tak tady to slovo, které dostaneme s řetězením těch U a V, je tady toto slovo CABC, BBA. Formálně se na to můžeme dívat tak, že vlastně tady ta tečka, že to reprezentuje funkci, která přiřazuje vždycky dvojici slov, přiřazuje slovo, že definiční obor je množina všech dvojic slov, to znamená jako kartéský součin dvou množin, které jsou ty množiny vždycky těch všech slov nad abecedou sigma, a výsledkem té operace, to znamená ten obor hodnot, je zase množina slov nad danou abecedou. A s tím ale, že se jako používá nějaká ta speciální notace pro to zřetězení a používá se ten infixový zápis, to znamená, že nepíše se, že jako, že aplikujeme funkci na dvojici argumentů, ale píšeme tu značku mezi tu dvojici argumentů, na které je ta funkce aplikována. Můžeme se bavit o nějakých vlastnostech tady této operace, tak jedna taková důležitá vlastnost je, že ta operace zřetězení je asociativní, což znamená, že když si vezmeme jakákoliv tři libovolná slova U, V, dvojité V, tak pokud zřetězím slovo U se slovem V a ten výsledek pak zřetězím se slovem dvojité V, tak dostanu přesně stejný výsledek, jako bych dostal, kdybych zřetězil U s výsledkem zřetězení slov V, V a dvojité V. Jo, to znamená, jako důsledkem tady toho, že to platí pro libovolná tři slova, tak je vlastně to, že když máme i nějaký složitější výraz, kde máme jako více nějakých zřetězení, tak ve skutečnosti není podstatný ten konkrétní způsob uzávorkování, jo? Jestli ty závorky třeba nejdříve zřetězím dvojité V2 s dvojitým V3 a pak zřetězím dvojité V1 tady s výsledkem tohoto zřetězení a pak ten výsledek zřetězím s výsledkem zřetězení dvojité V4 s dvojité V5, nebo bych to uzávorkoval nějak jinak, tak ten výsledek by byl pokaždé stejný. Takže tím pádem my můžeme díky té asociativitě můžeme ty závorky vypouštět, takže je běžné psát to bez těch závorek, protože ať by se to uzávorkovalo jakýmkoliv způsobem, tak vždycky ten výsledek vyjde stejný. Takže to je k té asociativitě. My jsme si tam říkali, že ten epsilon teda označuje to prázdné slovo, tak že vlastně to prázdné slovo se při tady té operaci zřetězení se chová jako takzvaný neutrální prvek, to znamená podobným způsobem, jako se třeba chová na číslech třeba nula vzhledem ke sčítání nebo jednička vzhledem k násobení, to znamená, když na číslech třeba, já nevím, sčítám čísla, tak když přičtu nulu, tak dostanu k nějakému číslu, tak dostanu to samé číslo. Podobně, když vezmu nějaké číslo x a vynásobím ho jedničkou, tak dostanu zase to stejné číslo x. Tak podobným způsobem se vlastně chová tady to prázdné slovo epsilon vzhledem k té operaci zřetězení, že když zřetězím epsilon s nějakým libovolným slovem, tak dostanu to dané slovo dvojité V.
a ať už, anebo ať to zřetězím jako zleva nebo zprava, jo, že zřetím epsilon s dvojitým V, anebo ať zřetězím to dvojité V s epsilonem, tak když připojím jakoby ke slovu dvojité V na začátek nula znaků, nebo když připojím ke slovu dvojité V na konec nula znaků, tak dostanu zase přesně to stejné slovo dvojité V, což je asi jasné. A další taková věc, která je jasná, že třeba na rozdíl od třeba násobení na čísle nebo sčítání na čísle, které jsou komutativní, kde nezáleží jako na tom, jestli sečtu x plus y nebo y plus x, že? Nebo jestli vynásobím x krát y nebo y krát x, tak tady v případě té operace zřetězení slov, tato operace není komutativní, jo? Že tady to musím vlastně říkat komutativita, to, že nezáleží na tom konkrétním pořadí, jestli tak tady to není komutativní, pokud máme alespoň dvouprvkovou abecedu. Když máme jednoprvkovou abecedu, že bychom měli abecedu tvořenou jenom písmenem A, tak samozřejmě by slova na tu abecedu by byly jenom konečné sekvence Aček, tak tam samozřejmě jako to je komutativní, že tam nezáleží na tom konkrétním pořadí, jestli zřetězím jako slovo U se slovem V, anebo slovo V se slovem U, tak ten výsledek by byl stejný a byl by roven vlastně vždycky součtu počtu Aček v těch slovech, které zřetězují. Ale pokud máme alespoň dvouprvkovou abecedu, tak je jako očividné, že ta operace komutativní není, protože když zřetězím třeba slovo A se slovem B, tak ten výsledek bude jiný, než když se řetězím slovo B se slovem A. Jo, že to jsou slova tvořené jenom jedním písmenkem, tak tady dostanu slovo AB, tady dostanu slovo BA, tak to je očividně něco jiného. Takže ta operace zřetězení není komutativní. Další takovou věc, co můžeme dělat ze slovy, je něco, čemu se říká jako mocnina slova, že když máme slovo dvojité V a máme nějaké číslo K, tak my můžeme definovat slovo, které je V na K. Tady zrovna mi to trošku mám, to K je tady zakryté tím obrázkem z té kamery, tak to tam není vidět, ale takže můžu mít třeba, já nevím, V na druhou, V na třetí, V na čtvrtou, V na pátou. A je tím toto je v podstatě myšleno jako zkrácený zápis toho, že zřetězím to slovo že vezmu několik kopií toho slova dvojitého V a zřetězím je spolu. Jo, to znamená, když mám třeba V na třetí, takže zřetězím dvojité V, zřetězeno s dvojitým V, zřetězeno dvojitým V. Jo, samozřejmě díky té asociativitě toho zřetězení tak nezáleží na tom konkrétním uzávorkování. Takže když mám tady třeba slovo dvojité V, je tvořeno třeba symboly ABB, tak jako V na čtvrtou je tedy slovo, které vznikne tak, že vezmu slovo ABB čtyřikrát za sebou a zřetězím to. Jo, to znamená, bude ABB, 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 ABB. Mám tady ty čtyři kopie toho ABB, jsem zřetězil. Takže my to občas budeme používat jako takový zkrácený způsob zápisu. Třeba když napíšeme třeba A na pátou, B na třetí, A na čtvrtou, tak je tím myšleno to, že tohle je zkráceně zapsáno slovo, které je tvořeno sekvencí pěti Aček, za kterými následují tři Bčka, za kterými následují čtyři Ačka. Jo, že tady to je to A na pátou vlastně reprezentuje tady tuto část, tady to B na třetí reprezentuje tuto část, to A na čtvrtou reprezentuje tady tuto část. Jo, že tady je zase použita ta konvence, že jakoby vynecháváme tu tečku pro reprezentující to zřetězení, takže je to takový jako stručnější zápis. Jo, že si to můžeme představovat, že jako vezmeme slovo A, teď vezmeme jako jeho pátou mocninu, to znamená pátá mocnina slova A je sekvence, která je tvořena pěti Ačky, pak vezmeme slovo B, slovo tvořené jediným symbolem B, B na třetí je slovo tvořené třemi Bčky, a pak slovo A na čtvrtou je slovo tvořené čtyřmi Ačky a že tato tři slova spolu zřetězíme, takže dostaneme takovéto výsledné slovo. Kdybychom to chtěli definovat trošku nějak formálněji, co to je ta mocnina slova, no, tak bychom mohli použít jako induktivní definici, která vypadá nějak takto, že jako báze té definice by byla, že jako V na nultou je epsilon, že speciálním případem je teda
jako ten případ, když vezmeme jako nula slov, takže budeme jako konvenci brát, že zřetězení nula slov je vždycky prázdné slovo, je prázdná sekvence symbolů. No a jako indukční krok v té definici je to, že když chci nadefinovat, jak vypadá pro libovolné K jako mocnina na K plus prvou, tak ji můžu definovat pomocí jako mocniny V na K. No tak, že V na K plus prvou je, dostanu vždycky tak, že vezmu V na K a zřetězím ho ze slovem dvojité V. Jo, takže V na nultou máme podle té definice je epsilon. V na prvou by podle indukčního kroku vypadalo tak, že by to byl V na nultou zřetězeno ze slovem dvojité V, ale V na nultou je epsilon a zřetězeno s dvojitým V je vzhledem k tomu, že jsme si říkali, že ten epsilon se chová jako ten neutrální prvek vůči té operaci zřetězení, no tak tím výsledkem bude tady to slovo dvojité V. Jo, podobně jako V na druhou, tak by bylo vlastně rovno V na prvou zřetězeno s dvojitým V, takže V na prvou je slovo dvojité V a zřetězeno s dvojitým V. No, V na třetí by zase bylo jako V na druhou zřetězeno s dvojitým V, takže vezmu tady V na druhou, což je to dvojité V zřetězeno s dvojitým V a zřetězím to s dvojitým V a tak dále, ne? Jako pro libovolně velké K. Takže to je definice tady té mocniny slova. Ještě jedna taková méně důležitá operace, ale která se nám občas bude hodit, je operace zrcadlového obrazu. Takže zrcadlový obraz daného slova vznikne tak, že vezmeme to slovo a napíšeme ho pospátku. S tím, že tady jako používané značení, že když dvojité V je nějaké slovo, tak dvojité V s horním indexem R označuje ten zrcadlový obraz. To R je z anglického slova reverse. A když třeba dvojité V je tvořeno tady, řekněme třeba tady těmi symboly ahoj, že máme slovo ahoj, tak zrcadlový obraz tady toho slovo je slovo joha. Jakože čteme, jako bychom četli zprava doleva, j, o, h, a. Takže když máme to dvojité V, nějaká sekvence symbolů, kde ty A1, NN symbolů, kde ty A1 až AN jsou jako prvky abecedy, jsou to ty jednotlivé znaky, tak ten zrcadlový obraz teda vypadá tak, že to jsou ty symboly AN, AN-1, AN-2 a tak dále až AA1. Zase tady tuhle věc bychom mohli trošku formálněji definovat induktivně, například takovým způsobem, že bychom si zavedli nějakou pomocnou funkci ref a definovali bychom potom to VR vlastně jako výsledek aplikování téhle funkce na to slovo dvojité V, že to je vlastně unární funkce, která dostane jako argument, dostane nějaké slovo nad abecedou sigma, jako výsledek vrátí slovo nad abecedou sigma. A ta induktivní definice vypadá tak, že jako ta indukce postupuje podle délky toho slova dvojité V. Takže báze té definice je, že definujeme hodnotu té funkce pro epsilon, takže když aplikujeme tu funkci rev na epsilon, tak dostaneme jako výsledek epsilon, že zrcadlovým obrazem slova epsilon je epsilon. A indukční krok je takový, že to definujeme pro slova, která teda nejsou prázdná, tak je můžeme rozdělit na první znak, který je tady nějaký symbol A z abecedy a na nějaký ten zbytek toho slova, který je tu, jo, takže když mám nějaké slovo jako původní, které má nějakých n znaků, tak ho můžeme rozdělit na ten první znak a těch zbylých n-1 znaků, které tvoří to slovo dvojité V. A když chceme jako zjistit ten zrcadlový obraz tady tohoto slova, tak že vlastně zřetězíme zrcadlový obraz tady toho kratšího slova, toho dvojitého V a nakonec připojíme to slovo A. Jo, takže kdybychom to aplikovali třeba tady na tenhle případ, takže bychom mohli ten výsledek počítat tak, že bychom jakoby zřetězili zrcadlový obraz tady toho HOJ, to by bylo to dvojité V, tady s tímhle velkým A. A zase, kdybych chtěl zjistit, jak vypadá zrcadlový obraz toho slova HOJ, tak bych potřeboval spočítat zrcadlový obraz toho OJ. A abych zase zrcadlový obraz tady toho OJ spočítal, tak musím spočítat zrcadlový obraz toho samotného J.
A abych spočítal zrcadlový obraz, jo, tak potřebuju zrcadlový obraz prázdného slova, což je epsilon, ne? A teď bych jako k tomu epsilonu bych připojil, jo. Takže zrcadlovým obrazem jo by bylo slovo jo. Když bych teď počítal ten zrcadlový obraz toho o, jo, tak by to byl ten zrcadlový obraz jo, zřetězený ze slovem o, tak by to bylo tady to jo. A když bych chtěl tady zrcadlový obraz toho o, jo, tak by to byl zrcadlový obraz toho jo, což je, toho o, jo, což je to jo, k tomu bych připojil h. A konečně zrcadlový obraz celého toho slova by byl zrcadlový obraz toho joch, což je teda toho hoj, což by bylo tady to joch, a nakonec bych připojil tady to áčko. Jo, takže takovýmhle způsobem můžeme formálně definovat, co to je zrcadlový obraz slova. A teď ještě jsou tady další takové pojmy, že to nejsou přímo operace na slovech, ale jsou to spíš nějaké takové jako relace na slovech, kdy můžeme říct, že třeba co to znamená, jako že slovo je prefixem, sufixem nebo podslovem daného slova. Takže nejprve ten pojem prefix. Takže řekneme, že slovo x je prefixem slova y. Tak neformálně to znamená něco takového, že to x je vlastně takovou nějakou počáteční částí toho slova y, jo? Že si můžeme představit, že tady toto je jako celé slovo y, že to je tady nějaká posloupnost znaků a že prostě vezmeme nějaký libovolný počet znaků na začátku, tak o tom řekneme, že to je prefix toho slova. Formálně se to dá definovat tedy tak, že slovo x je prefixem slova y, jestliže existuje nějaké slovo dvojité, teda slovo v, ne dvojité v, slovo v, takové, že když zřetězím x se slovem v, tak dostanu to slovo y. Že můžu tady jako doplnit nějaké znaky zprava k tomu x a dostanu tím ten y, tak když nějaké takové v existuje, tak v tom případě řekneme, že ten x je prefixem slova y. Ten prefix může být samozřejmě nějaké libovolné délky. Vždycky slovo epsilon je vlastně prefixem každého slova, protože k epsilonu můžu vždycky při každého slova epsilon, protože já k tomu prázdnému slovu mohu připojit ten epsilon, čímž dostanu epsilon. A speciálně, když mám slovo y, tak ono je taky je samo svým prefixem. Jo? Takže když mám tady třeba slovo ab a ab, tak prefix délky 0 je to slovo y, prefix délky 1 je tady ten symbol a, prefix délky 2 je tady to slovo ab, prefix délky 3 je tady ten aba, prefix délky 4 je tady ten ABAA, to jsou ty první čtyři symboly, a konečně prefix délky 5 je celé to slovo ABAB. Jo, takže to je to, co se rozumí pod pojmem prefix, že to je vždycky ten začátek toho slova. Sufix je něco podobného, ale je to pro změnu zase jako konec slova. Takže formálně bychom to mohli říct, že x je sufixem slova y, jestliže existuje nějaké slovo u takové, že když zřetězím u z x, že přidám vlastně zleva, přidám nějaké symboly toho slova u, takže dostanu to slovo y. Takže zase, když tady máme ten třeba slovo AB a AB, tak sufixy tady tohoto slova je tady těchto šest sufixů, že sufix délky 0 je epsilon. Zase epsilon je sufixem každého slova. Teď máme sufix délky 1 je tady toto samotné Bčko, sufix délky 2 je tady to AB, sufix délky 3 je tady to AAB, sufix délky 4 je tady to BAAB a sufix délky 5 je celé to slovo ABAAB. Takže to je pojem sufix a konečně pojem podslovo. Prefix se vždycky vyskytuje na začátku, sufix na konci a podslovo je nějaká část toho slova y, která se může vyskytovat kdekoliv uvnitř toho slova a jako nějaký souvislý úsek znaků, který se vyskytuje uvnitř, takže asi formálně by se to dalo říct, že x je podslovem slova, že tady nějaké to x je podslovem celého toho slova y, jestliže existují nějaká slova u a v,
tady taková, že když zřetězíme ty U, X a V, tak dostaneme to slovo Y. No, to znamená, že když přidám k tomu X nějaké znaky směrem doleva, nějaké znaky směrem doprava, takže dostanu to slovo Y, pokud je to možné. Takže když máme třeba tady toto slovo A, B, tak tady je vlastně celá řada slov, které se vyskytují jako pod slova tady tohle slova. Zatímco u těch prefixů a sufixů tam to bylo, takže vždycky ten prefix nějaké konkrétní délky byl vždycky jenom jako jeden, tak tady teď těch podslov té dané délky může existovat více a samozřejmě se tam může i to stejné podslovo se tam může vyskytovat vícekrát v tom daném slově, může mít více výskytů. Takže epsilon je zase je podslovem každého slova, tady Ačko je, takže máme podslova tady třeba délky jedna, tak je třeba slovo A, tak jednou se tady vyskytuje, jednou tady, po druhé tady, po třetí tady. Je třeba tady v tom prvním případě, když vezmeme tady to pod tady tenhle výskyt toho Ačka, tak to slovo U by bylo prázdné slovo a to slovo V by byla ta sekvence B, A, A, B. Jo? Nebo kdybychom vzali tady ten druhý výskyt toho Ačka, tak to slovo U by bylo tady to A, B a tady to V, tady toto V by bylo tady tato část A, B. A podobně. Jo, tady to B se tady taky vyskytuje vlastně dvakrát, že jednou tady jako podslovo a jednou tady jako podslovo, pak tady máme podslovo třeba tady to AB, to se tu vyskytuje dvakrát, jednou tady a jednou tady. Slovo BA se tady vyskytuje, je tady toto, pak je tady ještě podslovo AA, se tady vyskytuje slovo délky 2. Další pak podslova délky 3, takže tady máme podslovo délky 3 je ABA, se tu vyskytuje jenom tady jednou, je, pak tady to B a A, a konečně tady to slovo A a B, to jsou ta podslova délky 3, podslova délky 4 jsou tady dvě, to A, B a A je jeden výskyt podslova a B a A, B je tady tento výskyt. A konečně zase celé to slovo A, B a A, B je samo svým podslovem. Takže to je přehled všech podslov tady toho konkrétního slova A, B, A, A, B. Takže opět si myslím, že to není nic složitého, ale je to zase taková terminologie, která se nám potom dále bude hodit, ty pojmy prefix, sufix a podslovo. Tak, takže to bylo, jako co se týká různých operací, které můžeme dělat se slovy, případně nějakých těch relací na slovech, jako, že být pod slovem, být prefixem, být sufixem. A teď se dostáváme tedy k pojmu jazyk. My už jsme si minule říkali, že tedy jazyk je nějaká libovolná podmnožina slov, symbolů z nějaké dané abecedy. Takže ten jazyk vždycky řekneme, že je jako nad nějakou abecedou. Takže máme nějakou pevně danou abecedu a teď máme nějakou množinu nějakých slov, která je teda podmnožinou té množiny sigma s hvězdičkou, což je ta množina všech možných slov nad tou abecedou. Tak jazyk je obsahuje jenom některá slova. Ne? Že speciální případ jazyka může být, že ten jazyk může být klidně i prázdný, nebo může být jazyk, který obsahuje úplně všechna slova, ale nás budou asi hlavně zajímat takové jazyky, které nějaká slova obsahují, nějaká neobsahují. A zase si ukážeme jakoby několik různých příkladů a budeme se teď potom zabývat tím, jaké operace můžeme provádět s těmi jazyky. Takže první příklad je nějaký velmi jednoduchý jazyk, tvořený jenom nějakou konečnou množinou slov, že prostě že máme třeba abecedu 0 a 1, tady ta abeceda sigma by byla tvořena jenom těmi dvěmi symboly 0 a 1, takže bychom uvažovali všechny možné nějaké sekvence 0 a 1, a teď by byl jazyk tvořený třeba jenom tady těmito třemi slovy. No tak takový jazyk můžeme jako lehce popsat tím, že prostě vyjmenujeme ta slova, že obsahuje tady slovo 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1. Tady zase takovéhle jazyky nejsou až tak moc zajímavé, že pro nás budou hlavně zajímavé spíše ty jazyky, kde těch slov je potom nekonečně mnoho, anebo přinejmenším nějak velmi mnoho, a kde to třeba není tak jednoduché popsat jenom tím, že bychom vyjmenovali ta slova. Kdy potom typicky bude potřeba vlastně charakterizovat ten jazyk ne vyjmenováním slov, ale tím, že popíšeme nějakou vlastnost, třeba kterou mají právě ta slova, která patří do toho jazyka, a ta slova, která nemají tu vlastnost, tak do toho jazyka nepatří.
Jo, takže obecně se u toho jazyka se neklade žádné omezení na to, jak je ten jazyk jako popsán, může to být zcela libovolná množina. Takže to byl ten jeden příklad, takže to, co zase nás jakoby potom zajímá v praxi, je třeba, když chceme popisovat třeba nějaký syntaxi nějakého programovacího jazyka, to znamená, jak vypadají jako správně, korektně, syntakticky správně zapsané programy v tom jazyce. Takže z formálního hlediska se na to můžeme dívat tak, že vlastně ten jazyk je tvořený právě těmi sekvencemi symbolů, které jsou těmi správnými zápisy těch programů v tom daném programovacím jazyce. Jo? Třeba C-čko, ale samozřejmě to není podstatné, jestli je to C-čko, nebo Java, Haskell, Python, nebo nějaký jiný jazyk. To je to, co tedy budeme rozumět pod tím pojmem formální jazyk. Tady ještě trošku jiný příklad, třeba, že my nemusíme chtít popisovat syntaxi zrovna nějakého programovacího jazyka, ale můžeme se dívat i třeba, když bychom řešili třeba problém vyhledávání v textu, tak, že se můžeme zase na ten text dívat, že text je jediné nějaké dlouhatánské slovo a že třeba chceme vyhledat výskyty sekvence ahoj v tom dlouhatánském textu, takže se na to můžeme dívat tak, že to je vlastně problém, že potřebujeme, že si jakoby vezmeme jazyk, který by byl tvořený těmi sekvencemi ASCII znaků, které mají tu vlastnost, že obsahují pod slovo ahoj a ty tvoří ten jazyk. Takže vlastně ten problém toho vyhledávání toho vzorku ahoj je vlastně problém rozpoznání, jestli dané slovo, celý ten dlouhatánský text, jestli patří do tohoto jazyka nebo nepatří do tohoto jazyka. Tak, takže to jsou nějaké příklady toho, co může být formální jazyk. My potom později uvidíme jako spoustu různých jiných příkladů. Ale já myslím, že v této chvíli zase asi ten pojem je celkem jasný. A teď, co nás bude zajímat ve zbytku tady této přednášky, je vlastně, jaké operace můžeme provádět s těmi jazyky. Protože, jak jsem říkal, když máme nějaký hodně jednoduchý jazyk, tvořený třeba nějakým konečným počtem slov, tak můžeme ta slova vyjmenovat. Když máme nějaký komplikovanější případ, tak můžeme zkusit popisovat třeba pomocí nějakých vlastností slov, která patří do toho jazyka. Já už jsem na minulé přednášce zmínil, že potom speciální způsob, nebo že takové speciální způsoby popisu jazyků, kterými se pak budeme zabývat v těch následujících přednáškách, je pomocí různých formalismů pro popis jazyků, že jeden druh formalismu jsou třeba pomocí takzvaných automatů, kdy se popíše vlastně jakýsi druh nějakého abstraktního stroje, který rozpoznává daný jazyk, kdy ten popis toho stroje je konečný, ale ten stroj je schopen rozpoznávat nějaký potenciálně nekonečný jazyk. Nebo rozpoznávat slova, rozpoznávat, jestli dané slovo patří nebo nepatří do daného jazyka. A další formalismy, jako jsou takzvané gramatiky, kdy je to zase nějaký systém, nějaké sady pravidel, které umožňují generovat slova z daného jazyka. A ještě jiný třeba formalismus, kterým se budeme potom zabývat, jsou takzvané regulární výrazy. Ale teď, než se dostaneme tady k těmto způsobům popisů, tak si zavedeme různé ty operace na jazycích, kdy ta idea je taková, že když chceme popisovat nějaký komplikovanější jazyk, takže my ho můžeme ten popis jako určitým způsobem jako rozložit na nějaké jednodušší úkoly, že budeme popisovat nějaké jakoby jednodušší jazyky a potom popíšeme ten komplikovanější jazyk tak, že jako aplikujeme některé z těch operací na ty jednodušší jazyky a tím z nich vytvoříme jakoby vždycky nějaký ten komplikovanější jazyk. Příklady těch operací základních, které můžeme dělat z jazyky, ono je jako spousta, my se úplně všemi se nebudeme zabývat, ale jako uvědomíme si jenom těch pár nejdůležitějších, tak jsou to jako jednak různé množinové operace, jako sjednocení, průnik, doplněk, protože jak jsme si říkali, jazyky jsou množiny slov, takže na nich samozřejmě můžeme
provádět různé ty základní množinové operace, ale potom jsou, je celá řada různých operací, které jsou specifické pouze pro jazyky, které není možné používat na libovolných množinách, a to jsou operace zřetězení jazyků nebo iterace jazyka. My jsme se bavili už dříve o zřetězení slov, ale zřetězení jazyka je teď takové jako trošku zobecnění tady této operace jako na úroveň těch jazyků. Teď ne zřetězování jednotlivých slov, ale zřetězování celých množin slov. A s tím, že jako typicky předpokládáme, jako nebudu to už dál potom zdůrazňovat, že ať to nemusím jako vždycky pokaždé opakovat, že budeme brát, že když už se budeme bavit o těch operacích, takže vždycky ty jazyky, na kterých provádíme ty operace, takže jako jsou nad stejnou abecedou, že máme prostě pevně danou nějakou konkrétní abecedu a teď uvažujeme jazyky na tou abecedou a na nich provádíme ty operace. Tak, takže já už jsem tady zmínil ty množinové operace, tak ty jsou asi takové poměrně jednoduché, jo, že prostě základní množinové operace sjednocení, průnik, doplněk, budeme používat tu standardní množinovou notaci, ty standardní symboly, jaké se používají prostě pro operace na množinách, takže sjednocení dvou jazyků je tedy to, že bereme, že máme nějaké dva jazyky nad stejnou abecedou a sjednocením těch jazyků je jazyk, který obsahuje ta slova, která mají tu vlastnost, že patří do alespoň jednoho z těch dvou jazyků. Takže když mám nějaké jazyky jako L1 a L2, tak jako jejich sjednocení budeme zapisovat tady tímto způsobem a je to jazyk tvořený těmi slovy, která patří do L1 nebo do L2 nebo případně do obou těch jazyků. A nebudou do toho sjednocení patřit ta slova, která nepatří ani do jednoho z těch jazyků. Podobně průnik dvou jazyků je jazyk tvořený právě těmi slovy, která patří současně do obou, patří současně do L1 L1 a do L2. A neobsahuje ta slova, která alespoň do jednoho z těch jazyků nepatří. Operace doplňku jazyka, jsme říkali, že vždycky bereme jako jazyky na nějakou abecedu, takže když máme nějakou abecedu sigma, tak máme jako tu množinu těch všech slov nad abecedou sigma, tak doplněk jazyka tady budeme označovat tady tou čárkou napsanou nad tím daným jazykem, tak tady ten doplněk jazyka je tvořený právě těmi slovy s tou sigma hvězdičkou, které nepatří do toho L1. A konečně rozdíl dvou jazyků, tady tím zápisem L1 minus L2, tak to je jazyk, který je tvořený těmi slovy, která patří do L1, ale nepatří do L2. Jo, takže vezmeme všechna slova z L1, ale z nich odstraníme ta, která patří do L2. Takže tady tomu se říká rozdíl a budeme používat tady tenhle zápis. Ono samozřejmě tady ty pojmy bychom všechny mohli to zapsat trošku tím formálnějším způsobem. Já tady připomenu, že tady je používána takový ten způsob zápisu množin, kdy tady teda napíšeme složené závorky a kdy tady vlastně to, co vypisujeme uvnitř, tak je to, že vybíráme z nějaké množiny, že vybíráme prvky nějaké množiny tady těch, v tomhle případě třeba sigma s hvězdičkou, těch množiny všech slov, tak vybíráme takové slova dvojité V, které patří do té množiny, které splňují tady nějakou danou podmínku, jo? Že tady za tou svislou čárkou následuje specifikace nějaké podmínky, kterou musí splňovat ta slova, která patří do toho výsledku. Že tohle je vlastně tady ten způsob s těmi závorkami a s tou svislou čárkou. Je vlastně taková operace na množina, kdy mám množinu a z ní vybírám podmnožinu tvořenou těmi prvky, pro které je splněna nějaká podmínka. Takže tady třeba, když máme to sjednocení těch jazyků L1 a L2, tak je to vlastně množina těch slov, které splňují tu podmínku, že dvojité V patří do L1 nebo dvojité V patří do L2. Jo, podobně průnik jazyků je množina těch slov, které ze sigma hvězdičkou, které splňují tu vlastnost, že patří do L1 a zároveň patří do L2. Doplněk jazyka je zase množina těch slov z té abecedy sigma s hvězdičkou, nebo na tou abecedou sigma s hvězdičkou, které mají tu vlastnost, že nepatří do jazyka L1. A konečně rozdíl je tedy
formálně množina těch slov s toho sigma hvězdičkou, které splňují to, že patří do L1 a zároveň nepatří do L2. Jo, takže to je jako matematicky teď jako přesně definováno, co se rozumí těmi pojmy sjednocení, průnik, doplněk, rozdíl. De facto to je v podstatě ty standardní definice toho, co znamená sjednocení, průnik, doplněk, rozdíl, množin. Jo, že ten, a ten doplněk je vždycky vzhledem k nějaké množině nějakých jako všech prvků, že? Takže v tom případě je to jako množina všech slov nad danou abecedou. Tak, ukážeme si tady nějaký jednoduchý příklad. Řekněme, že bychom měli třeba abecedu AB, tvořenou tady těmihle dvěma symboly, a že bychom třeba měli L1, by byla všechna slova, ve kterých se vyskytuje pod slovo B a A, a L2 by byla množina všech slov, kde je sudý počet výskytů symbolu B. Takže sjednocením těchto dvou jazyků by teda byl jazyk tvořený těmi slovy, pro která platí, že obsahují pod slovo B a A, nebo obsahují sudý počet symbolů B, že ten počet výskytů symbolu B je sudý. Že ty ta, která patří do alespoň jednoho z těch dvou jazyků. Je. Průnik jsou ta slova, která patří do obou těch jazyků, to znamená, ten průnik by byla slova, která zároveň obsahují slovo B a A a zároveň se v nich vyskytuje sudý počet Bček. Doplněk jazyka L1, takže když L1 obsahuje ta slova, ve kterých se vyskytuje pod slovo B a A, tak doplněk by byla právě ta slova, ve kterých se nevyskytuje jako pod slovo B a A. No a konečně rozdíl L1 minus L2 by byla množina všech těch slov, ve kterých se vyskytuje B a A, ale kde počet symbolů B není sudý. Je? To znamená, když není sudý, tak musí být lichý. Je? Jo, já ještě připomenu, že jako sudé číslo se myslí takové, že když ho dělím dvěma, tak vyjde zbytek nula. Je? Takže ta, kde není počet Bček, není sudý, tak je lichý. Takže to budou, tady ten rozdíl bude tvořeny slovy, kde obsahuje B a A jako podslovo a počet Bček je v tom slově je lichý. Jo, jako samozřejmě tady toto není nějaký, Bůh ví jak, smysluplný příklad, ale je jako takhle zvolený, aby to bylo jako nějak dostatečně jednoduché na ten slovní popis, teď, když si zatím uvádíme jenom ty základní operace. Takže to máme tady tu operaci, tady ty množinové operace, které můžeme provádět na jazycích, sjednocení, průnik, doplněk a rozdíl. A teď se dostáváme k operacím, které jsou specifické pro jazyky, které se netýkají obecně množin, ale má o nich smysl mluvit pouze na jazycích. Takže jednou takovou důležitou operací je takzvané zřetězení jazyku. Jo? Takže když máme nějaké jazyky L1 a L2, zase bereme, že jsou oba dva jsou nad stejnou abecedou, takže to znamená obojí L1 a L2 jsou nějaké podmnožiny sigma s hvězdičkou, tak jako zřetězení těch jazyků definujeme nějaký jazyk L, s tím, že teda jako běžně používaná notace pro to zřetězení je zase používání té tečky, to znamená, ta tečka je vlastně symbol, který je, se tomu někdy říká, že jako přetížený, že je používaný zároveň ve více různých významech, s tím, že který konkrétně význam máme na mysli, tak závisí na tom, kde to je použito. Je? Takže když je ta tečka použita na slova, takže to označuje zřetězení slov, a když je použita na jazyky, tak to označuje zřetězení jazyků. A zároveň vlastně používáme i tu tečku, zase když jsme mluvili o číslech, tak jako tím bereme jako násobení čísla. Takže když je tečka použita jako symbol jako operace na jazycích, tak tím myslíme tady to zřetězení těch jazyků. A teď ten výsledek toho zřetězení dvou jazyků je tedy jazyk nějaký ten L, který je tvořený právě těmi slovy, která mají tu vlastnost, že se dají vytvořit tím způsobem, že vezmu nějaké libovolné slovo z toho jazyka L1, tady nějaké slovo U z jazyka L1 a nějaké slovo V z jazyka L2 a ta dvě slova zřetězím a tím dostanu nějaké slovo dvojité V, tak takové to slovo patří do toho zřetězení těch jazyků. Jo, jinými slovy to znamená, že slovo dvojité V patří do toho zřetězení právě tehdy, když je možné ho rozdělit na nějaké dvě části,
jo, na tu část U a část V, kdy to slovo V tady získám jako zřetězením těch dvou částí, a přičemž teda ta první část patří do toho prvního jazyka, do toho L1, a ta druhá část patří do toho druhého jazyka, do toho jazyka L2. Takže toto je formální definice toho, co to je zřetězení jazyků. Jo, takže je to množina všech slov, které můžeme dostat tím způsobem, že vezmu nějaké slovo z L1 a nějaké slovo z L2 a zřetězím je spolu, tak a tím zřetězením dostanu nějaké slovo, takže ta slova, která mohu dostat takovýmhle zřetězením těchto dvou slov, tak ta patří do toho zřetězení jazyku, a ta slova, která tímhle způsobem dostat nemohu, tak tam nepatří. Takže když si ukážeme nějaký jednoduchý příklad, vezmeme si nějaké dva velmi jednoduché jazyky, konečné, tvořené jenom malým počtem slov. Tady ten L1 má jenom tahle dvě slova, ten má tahle tři slova. A teď, takže ten jazyk, který vznikne s řetězením těchto dvou jazyků, tak bude obsahovat tady těchto šest slov, kdy tady třeba to ABBA vzniklo tím, že jsem vzal tady to slovo ABB a tady jsem vzal to slovo A a tyhle dvě slova zřetězím, tak dostanu tady toto slovo. Když zřetězím tady to ABB tady s tím AB, tak dostanu tady toto slovo. Když zřetězím tady to ABB tady s těmi třemi Bčky, tak dostanu tady takovéhle slovo. Když zřetězím tady to BAA tady s tímto Ačkem, tak dostanu toto slovo. Když zřetězím tady to BAA tady s tím AB, tak dostanu takovéhle slovo. A když zřetězím tady to BA tady s tím BBB, tak dostanu tady toto slovo. Tady to bylo jako tak, že když jsme vždycky zřetězili nějaké jedno slovo odsud s nějakým jedním slovem odsud, tak jsme dostali nějaké slovo, a že jsme jakoby nikdy nedostali jako dvě stejná slova, ale ono to obecně to takhle nemusí být, že klidně se může stát, že prostě můžu dostat jedno a to tež slovo s řetězením jako toho, že bych vzal jako jedno slovo z jednoho jazyka, druhé slovo z druhého jazyka, nebo bych vzal nějaké úplně jiné slovo z toho jednoho jazyka, nějaké zase jiné slovo z toho druhého jazyka, a těmi řetězeními bych dostal jako to tež slovo. To se samozřejmě klidně může stát, takže pro ten výsledný jazyk je jenom důležité, jestli to vždycky to dané slovo tam patří nebo nepatří, je? Protože jsou to množiny, takže jako není důležité, kolika různými způsoby můžeme to dané slovo dostat. Takže to je jako příklad toho, co se rozumí pod pojmem zřetězení jazyků. A teď asi není jako těžké si rozmyslet, když já to tady nebudu úplně detailně jako dokazovat formálně, že platí třeba taková věc, že ta operace zřetězení jazyku je také asociativní, že když jako zřetězím jazyk L1 s výsledkem zřetězení jazyku L2 a L3, takže dostanu zase jako výsledek, dostanu přesně stejnou množinu slov, jako kdybych zřetězil jazyk L1 s tím L2 a ten výsledek bych zřetězil s jazykem L3. Ono ten důkaz toho, kdybychom to formálně dokazovali, tak ono to vlastně využívá tu věc, že zřetězení slov je asociativní. Takže můžete si zkusit jako toto detailně promyslet, jakým způsobem by se třeba tady toto dalo dokázat. Jo, takže tady zase tím pádem, když to je asociativní, tak můžeme při tom zřetězování těch jazyků můžeme běžně jako vynechávat závorky při zápisu. Takže to máme operaci zřetězení jazyků. A teď další je taková operace jako mocnina jazyka, to je taková spíš pomocná operace, jako nepatří to k těm důležitým operacím, ale ona se nám bude hodit při definici další důležité operace, které se říká iterace. Takže ale nejdříve si zavedeme ten pojem té mocniny, protože on je trošku jednodušší a poslouží nám potom pro tu definici té iterace. Takže mocnina jazyka vypadá tak, že budeme zapisovat, jako když L je jazyk, tak L na K, kde K je nějaké přirozené číslo, tak je to v podstatě zase budeme chápat, že to je jako zkrácený zápis toho, že bychom zřetězovali ten jazyk sám ze sebou K krát, jako že bychom vzali K kopii toho L a zřetězili je sám ze sebou, jo? Že L zřetězeno s L, zřetězeno s L, zřetězeno s L, zřetězeno s L a tak dále, jako K krát, kde to L se tam vyskytuje K krát, jo? To znamená třeba L na druhou je L zřetězeno s L, L na třetí je L zřetězeno s L, zřetězeno s L, L na čtvrtou je L zřetězeno s L, zřetězeno s L, zřetězeno s L a tak dále. Díky té asociativitě tak nezáleží zase na tom konkrétním uzávorkování. A samozřejmě L na prvou je jako samotné to L a
Zase je jako otázka, člověk může trošku váhat, co by bylo L na nultou, co je jako zřetězení nula jazyku, tak budeme používat tu konvenci, že L na nultou je jazyk, který je tvořený jenom prázdným slovem. Jo. Tady bych možná jenom zdůraznil jednu věc, že je trošku rozdíl mezi tím, jestli uvažujeme jako prázdný jazyk, to znamená jazyk, který neobsahuje žádná slova, a mezi jazykem, který obsahuje jedno slovo a to slovo je prázdné, jo? Protože tady tenhle jazyk obsahuje jako jedno slovo a to slovo epsilon. Jo? Takže L na 0 to bereme, že jako zřetězení nula jazyků je teda tady tenhle jazyk, který obsahuje jenom slovo epsilon. Takže tady třeba jako L na třetí, jo? Když mám tady ten jazyk L, je tvořený tady pro jednoduchost tady těmi jenom dvěma slovy, ať zase to není moc obrovský ten příklad, a nám tam nevznikne příliš velké množství těch slov, tak proto jsem tady zvolil takový velmi jednoduchý jazyk L. Tak L na třetí tady bude jazyk, který vznikne s řetězením L, zřetězeno s L. Jinými slovy, že to bude jazyk, který vlastně obsahuje ta slova, která vzniknou tím způsobem, že vezmu nějaká libovolná tři slova, nenutně různá, můžou být některá z nich, mohou být klidně stejná nebo různá, to je jedno, a zřetězím je. Takže vezmu nějakou trojici slov tady z toho jazyka a zřetězím je. Takže když vezmu třeba trojici slov AA, první slovo by bylo AA, druhé slovo taky AA, třetí slovo AA a zřetězil bych tato tři slova, tak dostanu tady toto slovo. Nebo bych vzal slovo AA, druhé slovo bych vzal taky AA a třetí slovo B a zřetězil, tak dostanu tady toto. Nebo bych vzal slovo AA, pak slovo B a pak slovo AA a zřetězil je, tak dostanu tady toto slovo. Když bych vzal tady slovo AA, pak slovo B a pak ještě jednou slovo B, tak dostanu tady toto slovo, nebo vezmu slovo B a pak dvakrát, pak jednou slovo AA a po druhé slovo AA, nebo vezmu slovo B, pak slovo AA, pak slovo B, zřetězím, dostanu tady toto, nebo vezmu slovo B a slovo B a slovo AA, tak dostanu tady toto, nebo vezmu slovo B, slovo B, slovo B, tak dostanu tady toto. Jo, to znamená třeba tady L na třetí, když ten L by obsahoval tahle dvě slova, tak ten L na třetí by obsahoval tady těch nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 slov, které jsme mohli dostat. Samozřejmě pokud ten L klidně může být jako nekonečný, tak bude samozřejmě ta mocnina toho jazyka bude také nekonečná. Jo, takže obecně, když tady mám třeba ještě, když bych vzal třeba L na pátou, už to nemám jako pro nějaký konkrétní jazyk L, ale jako obecně si představím, že mám prostě nějaký daný jazyk L, libovolný, takže třeba slova L na pátou by byla ta slova, teda, která vzniknou tím, že vezmu pět slov z jazyka L a zřetězím je. Jo? To znamená, že slovo patří do toho jazyka L na pátou, jestliže existuje nějaká možnost, jak to slovo rozkouskovat na pět částí, jejich zřetě tady označených ty dvojité V1, dvojité V2, dvojité V3, dvojité V4, dvojité V5, z níž každá ta část sama o sobě patří do toho jazyka L. To slovo dvojité V vzniklo tedy zřetězením tady těchto pěti, když by to bylo L na pátou. Zase to můžeme formálně definovat pomocí induktivní definice. Takže ta induktivní definice tedy vypadá tak, že jako L na nultou tedy definujeme, že je tvořené, že to je vždycky ten jazyk tvořený jenom tím slovem epsilon. Jo? Že to chápeme tak, že jako zřetězení nula slov je prázdné slovo. Takže L na nultou je tedy tady tento jazyk a že vždycky každý ten následující jazyk vždycky dostaneme tím způsobem, že vezmeme jako L na kátou a zřetězíme s jazykem L. Jo. Ono asi není těžké si rozmyslet tu věc, když se tady vrátím ještě k tomu předchozímu slajdu, že když třeba vezmu tady tento jazyk a zřetězím tohle s jazykem L, takže když já zřetězím jako jazyk tvořený jenom tím slovem epsilon s L, tak to je jazyk, který bude tvořen vlastně těmi slovy, která vzniknou zřetězením epsilonu s nějakým libovolným slovem s tou L. No ale tím vždycky dostanu, když zřetězuju epsilon s nějakým slovem, tak dostanu to dané slovo, takže ten výsledný jazyk bude vlastně přesně obsahovat ta slova L, že? Takže to odpovídá té induktivní definici, že to L na prvou je tedy přímo ten jazyk L. A teď zase, když L na druhou by bylo L na prvou zřetězeno z L, takže L na prvou je L a zřetězeno z L a tak dále, že? Potom L na třetí, L na čtvrtou, L na pátou a tak dále.
Takže to máme tu formální definici toho, co se myslí tím pojmem mocnina jazyka. Jo? Takže neformálně je to jazyk tvořený právě těmi slovy, která vzniknou elnakátou, jazyk tvořený právě těmi slovy, která vzniknou zřetězením nějakých libovolných K slov z toho jazyka L. A teď se dostáváme k tomu důležitému pojmu iterace jazyka, který se označuje jako zápisem L s hvězdičkou, jo, že si můžeme trošku představovat, že místo konkrétního káčka, že jsme měli L na třetí, L na pátou, jsme tam měli vždycky konkrétní číslo, tak ta hvězdička jakoby zastupuje, že to může být, jako si to můžeme představovat, že to zastupuje, jako že tam může být libovolné číslo. To znamená, že to je jazyk tvořený těmi slovy, které vzniknou s řetězením nějakého libovolného počtu slov, že jedno, kolik vezmeme těch slov může být i speciálně, může být i 0, 1, 2, 3, 4, 5, milion, jo, nějaký libovolný počet slov z toho jazyka L vezmu a zřetězím je a tím dostanu nějaké slovo, tak ta slova, která dostaneme, tak tvoří jazyk, kterému se řekne iterace toho jazyka L. Jo, to znamená, jakoby by se to dalo říct takhle, že slovo dvojité V patří do toho jazyka L s hvězdičkou právě tehdy, když tedy existuje nějaká posloupnost nějakých libovolných slov, zase nenutně různých, slov V1, V2 a tak dále, až VN, je konečná posloupnost taková, že když zřetězím těch N slov, tak dostanu to slovo dvojité V, že? Přičemž to N může být nějaké libovolné přirozené číslo, jo, větší nebo rovno nula. Takže když máme tady třeba, jak jsme měli předtím ten příklad toho jazyka L tvořený tady těmito dvěma slovy, tak ta iterace toho jazyka bude teď nekonečný jazyk, který bude obsahovat všechna možná slova, která dostanu tím způsobem, že vezmu nějakou sekvenci tady těchto slov a zřetězím je. A jako speciální případ je i to, že vezmu jako těch nula slov, že vezmu, takže tam je vždycky ten epsilon. To znamená, bez ohledu na to, jak vypadá ten jazyk L a jestli obsahuje nebo neobsahuje epsilon, tak ta iterace toho jazyka, ten jazyk L s hvězdičkou vždycky bude obsahovat to slovo epsilon. Takže tady vzniknou slova třeba, že vezmu jenom jedno slovo, vezmu jenom samotné A nebo samotné B, tak tam nic nezřetězuju s ničím dalším, tak ta slova patří sama o sobě, že? Nebo vezmu dvě slova, takže vezmu třeba dvakrát AA, zřetězím, nebo vezmu AAB, zřetězím, nebo vezmu B a zřetězím z AA, nebo vezmu B a B, zřetězím, jo? Nebo vezmu tři slova, tak tam jsme viděli třeba to L na třetí, co můžeme dostat jako zřetězením tří slov, ne? A tak dále, že? Mohl jsem vzít tady jako 10 slov z toho jazyka zřetězit a dostat, jo? Takže tady teď pokud ten jazyk L bude obsahovat nějaké aspoň jedno slovo, které obsahuje aspoň jeden znak, tak vlastně nám vždycky ta iterace vyjde jako nějaký nekonečný jazyk, protože už jenom zřetězováním toho jednoho slova můžeme dostat jako nekonečně mnoho různých slov. Takže to je teď jako tak trošku neformálně popsáno, co je to ta iterace. Formálně bychom to mohli definovat tak, že tedy to L s hvězdičkou definujeme jako sjednocení všech těch mocnin jazyka L, to znamená sjednocení všech těch L na nultou, L na prvou, L na druhou, L na třetí a tak dále. Takové to jako nekonečné sjednocení té nekonečné posloupnosti těch všech možných mocnin toho jazyka L. Což se zapisuje tady pomocí toho velkého symbolu, toho sjednocení, kdy tady jako máme nějakou proměnou K, která, jako tady třeba napíšem, že probíhá přes čísla jako větší nebo rovny nule, takže jako si představujem, že dosazujem za to K všechny možné hodnoty, pro které je splněna tady tato podmínka a ty vzájemně sjednocujeme. To znamená, ten výsledek toho sjednocení je množina, do které patří právě ty prvky, které patří do alespoň jedné tady té mocniny, že patří do alespoň jednoho z těch jazyků L na nultou, L na prvou, L na druhou, L na třetí a tak dále. Jo, takže to je to, co je myšleno tady tímto zápisem, takže formálně můžeme ten L s hvězdičkou definovat jako sjednocení, jako tady to velké sjednocení těch nekonečně mnoha jazyků L na nultou, L na prvou, L na druhou. A tak dále. Jo, takže to je formální definice toho, co to je iterace jazyka. A s tím, že se
občas ještě používá tady takový zápis, jako místo L s hvězdičkou se píše L+, se to občas někdy může hodit, že je to trošku podobné té iteraci, ale je to trošku jiná operace, ten je tam vlastně jediný rozdíl v tom, že tady, když se řekne iterace, tak se tím standardně myslí to, že to zahrnuje i to L na nultou, což jako tady připomenu, že jsme vždycky brali, že to L na nultou je tedy jazyk tvořený jenom tím slovem epsilon, to znamená tam vždycky bez ohledu na to, že můžeme těch slov být nula, které zřetězujeme. To znamená, že tam vždycky v tom L s hvězdičkou, bez ohledu na to, jestli ten L obsahuje nebo neobsahuje epsilon, tak tam vždycky bude ten epsilon, tam bude v tom výsledku. Ale občas se nám někdy může hodit jako to, že bychom chtěli uvažovat jenom jako zřetězení nějakého libovolného počtu slov, ale nenulového počtu. No, to znamená jako aspoň jedno slovo, to znamená, že místo toho, aby jsme měli tady to sjednocení L na nultou, L na prvou, L na druhou a tak dále, takže jenom bychom měli L na prvou, na druhou, na třetí, ale neměli bychom toto L na nultou. Takže to se označuje tady tím zápisem L+. A jako jedna možnost, jak bychom to mohli formálně definovat, tak bychom to mohli říct, že třeba L+ je jako vznikne tak, že vezmeme jako jazyk L a zřetězenou s L hvězdičkou, že zřetězíme jako jedno L s nějakým libovolným, že to jsou ta slova, která vzniknou zřetězením vlastně nějakého slova s L, jednoho s nějakým libovolným počtem slov z toho jazyka L, který může být i nulový. Tak to je jako je jakoby jeden způsob možný, jak to můžeme nadefinovat, co to je to L+. Že to můžeme chápat jako vlastně zkrátku tady pro tady toto. Takže to je tady k té iteraci. Ještě zase taková jako méně důležitá operace na jazycích je operace zrcadlového obrazu, kdy zrcadlový obraz jazyka je jazyk, který je tvořený zrcadlovými obrazy všech slov z toho původního jazyka L. Zase ta notace, která se používá pro označení toho zrcadlového obrazu jazyka, je vlastně přetížená, zase je to to R v tom horním indexu, takže když je R aplikováno na jedno slovo, tak je to zrcadlový obraz slova, že obrátíme to slovo pospátku a zrcadlový obraz jazyka je tedy množina všech těch slov, která vzniknou tak, že když vezmeme nějaké libovolné slovo z toho původního jazyka L a vezmeme jeho zrcadlový obraz. Takže když mám třeba původní jazyk, který obsahuje tady ta slova A, B, B, A, A, B, A a tady slovo A, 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 B, tak zrcadlový obraz toho A, B, tak dostanu tady toto slovo zrcadlovým obrazem tady toho B, A, A, B, A, dostanu tady to slovo A, B, A, A, B a jako zrcadlový obraz tady toho A, A, B, dostanu tady to B, A, A, A. Jo, takže to je tady jako jazyk, který vlastně vznikne otočením všech slov toho původního jazyka pospátku. Takže to je zrcadlový obraz jazyka. A teď jenom ještě jako poznámka, že my jsme si teda tam zavedli jako řadu těch operací, ať už ty množinové operace, operaci zřetězení, iteraci, tady třeba ten zrcadlový obraz. Se ten přehled těch operací na těch jazycích jako tady není úplně vyčerpávající, ono ve skutečnosti je jako třeba v literatuře definovaných ještě několik dalších, ale tady toto jsou asi ty nejdůležitější, které budeme potřebovat v tom zbytku předmětů. A my teď můžeme uvažovat jako o nějakých třeba vlastnostech, které platí obecně pro jakékoliv jazyky, aniž bychom o těch jazycích cokoliv dalšího předpokládali. Jo? Bereme teda akorát, že oni jsou vždycky teda nad stejnou abecedou, aby to bylo jako dobře definované, ten výsledek té operace, ale že to jsou jako vlastnosti, které platí jako bez ohledu na to, jak konkrétně vypadají ty dané jazyky, nějaké L1, L2, L3, tak co pro ně platí. Takže jako některé věci jsou takové jako obecné vlastnosti, třeba sjednocení, že ta operace sjednocení jazyků, že je asociativní, jo? Že zase jako jedno, jestli sjednotím L1 s výsledkem sjednocení jazyku L2, L3, nebo jestli nejdřív sjednotím L1 s L2 a pak to sjednotím s L3. Ta operace sjednocení je komutativní, že L1 sjednoceno s L2 je to samé jako L2 sjednoceno s L1.
je takzvaně idempotentní, což znamená, s tím se myslí to, že když provedu sjednocení nějakého jazyka samého ze sebou, tak dostanu ten samý jazyk, že když sjednotím L1 s L1, tak dostanu zase jenom to L1. Že prázdný jazyk, jo, tady tím zápisem té prázdné množiny budeme označovat standardně jako prázdný jazyk, to znamená jako jazyk, který neobsahuje vůbec žádná slova, takže ten prázdný jazyk se chová jako neutrální prvek vůči operaci sjednocení, když sjednotím F1 s prázdným jazykem, tak dostanu zase ten původní jazyk F1. Velice podobné vlastnosti má průnik, že zase je asociativní, je komutativní, je idempotentní, je třeba jedna průnik a jedna je to jedna, ale tentokrát se prázdná množina se chová jako nulový prvek, to znamená podobně jako třeba se chová třeba na číslech nula vzhledem násobení, že když násobím nulou, tak výsledek je vždycky nula bez ohledu na to, jako jaké číslo násobím, tak podobně tady pro průnik je průnik s prázdným jazykem, je teda samozřejmě jako prázdný jazyk, že je to jazyk tvořený těmi slovy, která patří zároveň do L1, zároveň do prázdné množiny, ale do prázdného jazyka, ale do prázdného jazyka nepatří nic, takže ten výsledek je prázdný jazyk. Takže to jsou třeba ty operace sjednocení průnik, tady ty operace zřetězení, to už jsme si říkali, že třeba operace zřetězení jazyků, že je asociativní, samozřejmě není komutativní, že tam jako byl zase ten jednoduchý nějaký příklad, že bych měl třeba jazyk tvořený jenom samotným slovem A a jazyk tvořený slovem B, tak je jasné, že zřetězení těch jazyků by v jednom případě dal jazyk, který obsahuje slovo A, B a v druhém případě jazyk, který obsahuje slovo B a, tak to by byly dva různé jazyky. Tady, když vezmeme jazyk, který obsahuje prázdné slovo, jo, že všimněte si rozdílu mezi tady tou prázdnou množinou a jazykem, který obsahuje prázdné slovo. Tady ten jazyk neobsahuje žádná slova, ale tady tenhle jazyk obsahuje jedno slovo, ale to slovo neobsahuje žádné symboly, jo, že to jsou dvě různé věci. Tak tady ten jazyk obsahující epsilon se chová vlastně v určité operaci zřetězení, se chová jako neutrální prvek, ať už zleva nebo zprava zřetězujeme. Zase není těžké si to rozmyslet, že to platí. A podobně jako u toho průniku se ta zřetězení s prázdným jazykem mi dává prázdný jazyk, ne? Protože v tom výsledku by měly být slova, která vzniknou zřetězením nějakého slova z toho prvního jazyka s nějakým slovem z toho druhého jazyka, ale my nemáme v tom druhém jazyce, tady nemám v tom prázdném jazyce nemáme žádné slovo, takže nemáme s čím zřetězovat slovo z toho prvního jazyka, takže nemůžeme tímhle způsobem vytvořit žádné slovo. Takže ten prázdný jazyk se tedy chová jako zase ten nulový prvek vzhledem k té operaci zřetězení na jazycích. Tady třeba, když budeme uvažovat třeba dohromady jak operaci zřetězení, tak operaci sjednocení, tak tam platí třeba takový druh distributivity, že to je něco jako když si představujeme třeba na číslech mám násobení a místo sjednocení bych měl jako plus na číslech, že? Takže máme jakoby, že můžu roznásobit závorku, tak něco podobného tady máme jakoby na těch jazycích, kdy vlastně třeba když zřetězujeme L1 se sjednocením jazyku L2, L3, tak to je to samé, jako kdybychom vzali sjednocení jazyku L1 zřetězeno s L2 s jazykem L1 zřetězeno s L3, anebo to můžeme, že tady to bylo jakoby takové v uvozovkách roznásobování zleva, tady je takové roznásobování zprava, tak no, zase, když jako vezmu L1 sjednoceno s L2 a zřetězu jazykem L3, tak dostanu přesně stejný výsledek, jako kdybych L1 zřetězil s L3 a sjednotil to s výsledkem zřetězení L2 z L3. Takže to je vlastně jakýsi takový druh distributivity toho zřetězení vůči tomu sjednocení. Můžete se tam ve cvičení, je třeba příklad, že myslím jeden z těch příkladů, že třeba když se uvažují místo sjednocení by se tam bral průnik, tak pro ten průnik to obecně neplatí, že tam jsou příklady, se dají vymyslet příklady jazyků, kde to třeba neplatí u průniku. Tady co se týká iterace, když třeba aplikujeme iteraci na nějaký jazyk a na ten výsledek zase aplikujeme iteraci, tak už se to potom nějak nezmění, dostaneme zase ten stejný jazyk, jako bychom dostali jenom aplikaci té jedné iterace.
Tady jako takový dost okrajový případ, že já jsem říkal, že vždycky vysvětl, když aplikujeme jako tu operaci iterace na nějaký libovolný jazyk, tak ten jazyk vždycky přinejmenším obsahuje jako zřetězení nula slov, což je epsilon. Takže i speciálně, když aplikujeme tu operaci iterace na prázdný jazyk, který sám v sobě nemá žádná slova, takže tím vlastně dostaneme jako výsledek, dostaneme jazyk, který obsahuje slovo epsilon, protože ten epsilon je chápaný jako zřetězení nula slov tady z tohoto jazyka. Jo, protože tam žádná slova nejsou, tak nemůžeme mít jako zřetězení jednoho, dvou, tří, čtyř, pěti nebo jakéhokoliv počtu slov, tak tam nic kromě toho epsilonu tam dalšího nemůžeme mít. Další takové třeba pozorování ohledně té operace iterace, že to můžeme třeba vyjádřit tak, že tam vždycky jako patří ten epsilon a pak tam patří slova, která vzniknou tak, že vezmeme jako jedno nějaké slovo z toho L1 a zřetězíme ho zase s nějakým slovem, které vzniklo jako zřetězením nějakého libovolného počtu slov z toho L1. Jo, zase se to dá dělat jako v jednom, v druhém směru. Že L1 zřetězeno s L1 s hvězdičkou nebo L1 s hvězdičkou zřetězeno s L1, takže platí třeba tady takovéto rovnosti. Tady je jedna taková trošku komplikovanější rovnost, to já to nebudu úplně detailně vysvětlovat, ale můžete si zkusit promyslet, jako že to skutečně platí tady tato věc, že když mám třeba iteraci jazyka, který vznikl s jednocením nějakých dvou jazyků, takže se to dá vyjádřit vlastně tím způsobem jako alternativně, jako že to je jako L1 s hvězdičkou zřetězeno teď s výsledkem iterace jazyka, který vznikl tak, že vždycky vezmu L2 zřetězeno s nějakou L1 zvězdičkou. Jo, že, ono to odpovídá jako něčemu takovému, že v podstatě slova tady z toho jazyka, že vlastně budou vypadat tak, že to jsou slova, která vzniknou zřetězením nějakých libovolných slov z těch dvou jazyků L1 a L2. A že se na ně můžeme vždycky dívat tak, že to je jakoby, že na začátku máme nějakou sekvenci slov z L1, která může být i prázdná, a pak můžeme ten zbytek vždycky rozkouskovat na nějaký libovolný počet úseků, jejichž počet může být i nulový, kde vždycky v tom úseku je vždycky jedno slovo z jazyka L2 nasledované nějakým libovolným počtem slov z toho jazyka L1, který ale může být těch slov z toho L1 vždycky může být i nulový počet. A teď máme, jo, takže mám vždycky to slovo z toho L2 a za ním nějaký počet z L1, zase slovo z L2 a nějaký počet z L1, zase nějaké jedno slovo z L2 a nějaký počet z L1 a tak dále. Takže že vlastně jakoby to vyjde, že to je to též. A konečně tady máme třeba ten případ, že máme třeba takovou věc, že když bych vzal jako zřetězení dvou jazyků a teď bych vzal zrcadlový obraz toho výsledku, to znamená slova, která vzniknou zřetězením slova z L1 s nějakým slovem z L2 a teď je otočím ta slova, no takže já dostanu přesně ta slova, která bych dostal, kdybych zřetězil nějaké otočené slovo z L2 s nějakým otočeným slovem z toho jazyka L1. Jo, takže tady to jsou třeba příklady nějakých vlastností, které obecně platí ohledně těch operací, které můžeme provádět z jazyky. Tak a já se tady dostávám k nějaké poslední věci, kterou tady v této dnešní přednášce ještě uvedu, a to je otázka uspořádání, která můžeme definovat na slovech. Ono ve skutečnosti na těch slovech se dá definovat, si člověk může vymyslet spoustu různých druhů uspořádání. Tam třeba, jak jsme si definovali ty relace, třeba být prefixem, nebo být sufixem, být pod slovem, tak to jsou třeba příklady relací, o kterých se dá ukázat, že to jsou relace uspořádání, jako typu neostrého uspořádání, že jsou reflexivní, transitivní a antisymetrické, a ve cvičeních máte příklady, kde to můžete třeba tam... Nebo takhle, je tam jeden příklad, kde třeba něco takového můžete dokazovat, nebo tam v tom cvičení je jako ten úkol, že je úkol jako vymyslet nějaká uspořádání, takže to jsou třeba příklady uspořádání, která můžeme definovat na slovek, ale tady tato uspořádání jako být prefixem, být sufixem nebo být pod slovem, tak ona třeba nejsou úplná, nebo se taky říká lineární, že tam můžou existovat jako neporovnatelné prvky, že spousta slov je takových, že jedno, že mám spoustu dvojic slov, kde ani jedno není prefixem druhého, nebo ani jedno není, a naopak, že ani to druhé není prefixem toho prvního, nebo a to první není pod slovem druhého, a to druhé není pod slovem toho prvního. A
Já tady zavedu vlastně nějaké takové jedno uspořádání, které se nám bude velmi hodit v tom dalším popisu, nebo velmi, jako občas se nám bude hodit, jo, takhle, jako není to zase něco nějakého super důležitého, ale občas se nám to bude technicky hodit, že můžeme ta slova mít uspořádána tím způsobem, který za chviličku popíšu. S tím, že teda je to uspořádání, které je úplné, nebo se taky říká lineární, že bude možné porovnat libovolná dvě slova, a tady to uspořádání, které popíšu, tak ono má tu výhodu, že umožňuje uspořádat všechna slova nad danou abecedou, to znamená všechny prvky z té množiny sigma s hvězdičkou do posloupnosti, která má začátek a je nekonečná, ale ve které se každé slovo vyskytuje právě jedenkrát. Jo, takže je možné ho dosáhnout po nějakém konečném počtu kroků, vždycky každé to slovo, takže si můžeme pak třeba představit, že bychom mohli třeba mít algoritmus, který třeba systematicky generuje všechna možná slova nad novou abecedou, jako který by samozřejmě běžel do nekonečná, ale že by mohl postupně generovat ta jednotlivá slova a každé slovo se tam někdy vyskytne. Takže když si teda zavedeme teď to uspořádání, tak budeme předpokládat, že máme danou nějakou abecedu, která je tvořená nějakými n symboly a že máme nějak pevně zvolené nějaké uspořádání těch symbolů té abecedy. Jo, protože standardně bereme abeceda množina symbolů, takže to není hned implicitně spojeno s nějakým uspořádáním, ale my si vždycky můžeme zvolit nějaké konkrétní pořadí těch symbolů té abecedy. Takže když máme třeba tady abecedu ABC, tak si můžeme zvolit, že třeba Ačko je menší než Bčko a Bčko je menší než Cčko, jo? Že tohle jako pořadí symbolů v té abecedě je ABC. A tím pádem, že jako Ačko je menší než Cčko. A teď definujeme uspořádání na slovech následujícím způsobem. Že primárním kritériem je délka slova, to znamená kratší slovo je vždycky, budeme brát tady v tomhle uspořádání, jo, tady je označené tím symbolem menší než s tím, tady s nějakým tím L. Jo, to L to není označení nějakého konkrétního jazyka, to je prostě jako písmenko L. Tak tady tohle uspořádání tady bude definováno tak, že řekneme, že slovo X je menší v tomto uspořádání než slovo Y, pokud platí jedna z následujících věcí. Buď je ta délka toho slova X je jako ostře menší než délka slova Y, to znamená, když mám slovo délky 5 a slovo délky 8, tak to slovo délky 5 bude vždycky jako považováno za menší než to slovo délky 8, bez ohledu na to, jak vypadají ty symboly těch slov. A v případě, že máme slova stejné délky, tak se použije takzvané jako lexikografické uspořádání, to znamená uspořádání podle abecedy, což je to, co znáte třeba ze slovníků nebo z telefonního seznamu, když máme, to znamená, to je jakoby ten druh uspořádání, kdy řadíme jako primárně podle prvního symbolu daného slova, u těch slov, které mají stejný první symbol, tak podle druhého, když mají stejný i druhý symbol, tak podle třetího, když mají stejný i třetí, tak podle čtvrtého a tak dále. Že najdeme vlastně vždycky ten společný prefix, ten začátek, který mají stejný, a najdeme tu první pozici, kde se ta slova liší, a tam porovnáme ta dvě písmena mezi sebou vzhledem k tomu uspořádání, které předpokládáme na těch symbolech té abecedy. Jo, to znamená, formálně bychom to mohli říct tak, že vlastně když máme ten x a y, no, oni jsou obě stejné délky, takže najdeme jako nějaké slovo u, nějakou sekvenci symbolů, která je jako prefixem obou těch x a y, pak tam najdeme nějaké dva symboly a a b z té abecedy sigma, takové, že jako to a je jako menší než b, jo, tady zase ty a a b jsou jako nekonkrétní symboly, ale že to jsou teď jako chápáno jako proměnné, jo, jako proměna a a proměna b, jejíž hodnota je nějaký jeden symbol z té abecedy, kde hodnota té proměny a je jako menší než hodnota té proměny b, ten symbol přirozený tomu b.
A kdy teda ten za tím prefixem U následuje, tady v tom X následuje ten symbol A a tady následuje ten symbol B. No a tady v tom X následuje prostě nějaký zbylý sufix V, který může být libovolný, a tady v tom Y nějaký zbylý sufix dvojité V, který také může být libovolný. A že vlastně tím kritériem je to, že tady máme ten společný prefix, který je stejný v obou těch slovech, a to, že tady to A je jako menší než B, tady vzhledem k tomuto uspořádání, tak v takovém případě tedy řekneme, jo, a když teda bereme ten případ, kdy ty x a y jsou stejně dlouhé, tak v takovém případě řekneme, že ten x je jako ostře menší než ten y. Takže tomuhle se říká lexikografické uspořádání. Můžete se možná ptát, proč nezvolíme jako standardně to lexikografické uspořádání. Tam je trošku problém, že to nemá tu vlastnost, co jsem říkal, protože tam, kdybych si vzal třeba... Když uvažujeme ta libovolně dlouhá slova, že nekladem žádné omezení jako na délku těch slov, tak kdybychom měli tady třeba tu abecedu ABC a chtěli bychom vyjmenovat slova podle, v tom pořadí jenom čistě podle toho lexikografického uspořádání, jo? Že s tím, že bychom brali pro ta slova, kde je různá délka, tak buď bychom našli vždycky nějaký ten první symbol, kde se to liší, tak bychom to řadili tímto způsobem, anebo by jedno to slovo bylo prefixem to druhé slova, tak ten, co by bylo tím prefixem, by bylo bráno jako menší, takže by vlastně třeba ta první slovo by byla jako by bylo prázdné slovo, by to by bylo nejmenší slovo ze všech, nejmenší slovo ze všech slov v dané abecedě, ale pak by bylo jako slovo A, pak slovo 2A, 3A, 4A, 5A a tak dále, že? Jako čím dál delší a delší sekvence Aček, ale my bychom vlastně po konečném počtu kroku bychom nikdy nedošli třeba ke slovu, které je tvořené jediným Bčkem. Takže že bychom dostávali jako větší a větší slova, ale nedospěli bychom po konečném počtu kroku k tomu jednomu Bčku. Takže tady jakoby trošku tu výhodu má tedy to uspořádání, že ta primární kritérium je podle té délky, takže tím pádem můžeme vytvořit tu poslou, jako nekonečnou posloupnost, jo, nějakých slov tady jako V0, V1, V2, což mimo jiné tedy ukazuje, že ta množina všech slov nad danou abecedou je spočetná, že existuje vlastně bijekce s množinou přirozených čísel, že my můžeme očíslovat přirozenými čísly, můžeme očíslovat všechna slova v dané abecedě, jo, že jakoby slovo epsilon je, jakoby mělo číslo 0, 1, 2, 3, 4 a tak dál. Jo, takže máme tady, že máme třeba tu abecedu ABC, tak máme jakoby nejdříve všechna slova délky 0, tak tady jenom to jedno, je to epsilon, pak všechna slova délky 1, tak to jsou ty slova ABC, pak všechna slova délky 2, jo, to máme tady těch, já nevím kolik, 9 slov asi, 9, že? 3x3, tak AA, AB, AC, BA, BB, BC, CA, CB, CC, jo, takže to jsou slova, pak všechna slova délky 2, pak všechna slova délky 3 a tak dále. Jo, protože jako jasné, že vždycky slov nějaké konkrétní délky, že třeba slov délky 10, tak máme, když máme tříprvkovou abecedu, tak jich bude 3 na desátou, že? 3x, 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 3 a tak dále, jako 10 trojek, když vynásobím, tak protože na první pozici mám 3 možnosti, na druhé mám 3 možnosti, na třetí mám 3 možnosti, co může být za symbol, tak mám vždycky nějaký omezený jako počet těch slov té dané délky. Takže velikost té abecedy na počet symbolů je počet slov dané délky K. Takže máme jako ty slova délky 1, délky 2, délky 3, délky 4, délky 5 a tak dále, že délky milion, můžeme jako do nekonečna pokračovat. Takže tím pádem můžeme takhle jako seřadit všechna slova nad danou abecedou, takže vidíme, že jich je jenom spočetně mnoho, když uvažujeme jenom jako konečná slova a konečnou abecedu. A jako jedna věc, ve které se nám to bude hodit, je to, že tím pádem, když máme pak nějaký konkrétní jazyk, který je jako nějaká podmnožina slov, jo, že bude jazyk, který třeba, nevím, bude třeba do něho patřit epsilon a bude do něho patřit Bčko a bude do něho patřit AB, ale nebude třeba do něho patřit tady to C a C,
Jo, a tak dále, tady zase nějaké slovo bude patřit, bude patřit, bude patřit, bude patřit, bude patřit, tak že má potom třeba smysl říct, jako vyjmenujte prvních 10 slov, která patří do toho daného jazyka. Tak samozřejmě, pokud by měl jako méně než 10 slov ten jazyk, tak bychom je jako nemohli vyjmenovat 10, ale mohli bychom vyjmenovat ta všechna, která tam patří, anebo pokud by obsahoval jako alespoň 10, tak má smysl potom říct, že jako vyjmenujte těch prvních 10 slov, takže tím budeme rozumět to, že to budeme chápat vzhledem tady k takovému uspořádání, jo? Že s tím, že budeme brát prostě nějaké pevně dané pořadí symbolů, té dané abecedy, takže můžeme říct, že to bude třeba, já nevím, tady bude patřit tohle slovo, toto slovo, toto slovo, toto slovo, toto slovo, toto slovo, tady v tomto pořadí. Tak, takže já bych tady pro dnešek bych tady tímto skončil, takže tolik k těm různým operacím na slovech a na jazycích a v další přednášce se potom dostaneme k tomu, jak můžeme popisovat jazyky pomocí různých formalismů, jako jsou regulární výrazy a konečné automaty. Takže já vám děkuji za pozornost a těším se, že se zase uvidíme příští týden. Takže naschledanou.